Ale ten Blaze má právě třeba vylepšený. Co to je tady to? Čau, jsem Šubrejk, dneska Šubrejku zase dalšího Minecraftu ze zombie apokalypsy a dneska lidi, podívejte se kolem mě. Vidíte nějaký zombíky? Teda, krom toho, co byl teďko tady za mnou a umřel. Vidíte tady teďko nějaký zombíky? Já nevidím vůbec nikoho. Víte, čím to je? Konečně jsem je všechny povraždil a mám tady všude turety. Nádhera, je to fakt jako luxusní. Konečně mi vyšel můj plán a mám konečně zabezpečenou krásně moji vesnici, že mám úplně totálně všude turety. Vlastně ne úplně všude, jo, jako snažil jsem se to dát prostě do nějakých těch hlavních bodů, přece jenom hodně dost to stálo toho ironu, takže udělal jsem aspoň prostě nějakou jako zabezpečovačku tady, takže já jen doufám, že už mi tady ty zombíci jak nějak extra nebudou otravovat a že dneska bychom mohli konečně vypustit naše krásný villagery, který doufám, že nepochcípali, protože teďko nad tím přemýšlím, že jsem se na ně dlouho nekoukal, takže uvidíme, jak to dopadne. Mohli bychom teda vypustit dneska villagery a mohli bychom je pomalu ale jistě teda začít i rozmnožovat, takže uvidíme, jak to dopadne. Co se tady nahoře děje? To si děláš. Dobře, dobře. Jsem od minulého lidi dílu. Nahoře nebo vevnitř nebyl. Měl jsem se asi kouknout dovnitř. To si děláte se fakt ze mě už legraci. Takže zase žádný villageři. Takže vlastně celá vesnice je vlastně jenom pro mě. A já tady vlastně nemusím vlastně už nic dělat, že jo. Prostě easy. Co bych tady taky dělal, že jo? Prostě nepochopíš, kámo, tank zombie úplně miniaturní. To je taky úžasný, ale vidíte, jak po nich krásně střílí. To je nádhera. V tom případě nebudu dneska nikoho rozmnožovat. To bychom maximálně teda mohli udělat příště, že bychom si tady teda konečně zase naspavnovali nějakého toho villagera a měli bychom tady konečně nějakou tu rodinu. Jinak koukám, že dokonce jsou zombíci teďko tady. Trošku se divím, že vlastně ty sentry po nich nějak extra rychlejc jako nestřílej, ale jo, oni byli asi za tím stromem. Já to tady budu muset asi nějak vykácet, jo, to není moc dobrý. OK, v tom případě pro dnešní díl mám v plánu jít do Nedru. Protože jsme si vlastně říkali, že vlastně jsme vlastně ještě nevěděli, co máme teda v tom Nedru. Takže bychom se dneska tam teda reálně mohli kouknout tím, že já už jsem si teda nějaký obsidian teda jako sehnal. Udělal jsem si tady právě totiž i diamantový pickaxe, takže vlastně díky němu už máme vlastně nějaký ten obsidian, který vlastně můžeme použít právě na to postavení toho portálu, ale ještě předtím se krásně vyspinkáme, takže jdem se vyspat. Já jsem celkem reálně zvědavý, jak nás co vlastně nás čeká právě v Nedru, tady v tomhletom modpacku, protože ty kráso, jako ten modpack je fakt jako hodně těžký a jako nevím, co mám prostě očekávat, takže uvidíme, jak to dopadne. Já si udělám asi ještě teda takhle krásně chleby, právě že z toho obilí, který jsem tady jako si jako hezky šetřil pro ty výtržníky naše, že bohužel teda jako, no oni se změnili na zombíky, takže krása, že jo? Kdo by to byl čekal, že jo? Vezmu si tady samozřejmě zase vodu, tam už krásně se umírají, to je úplně úžasný, mně se strašně líbí, že vlastně já teďko nemusím vlastně se o nic starat a vlastně furt neustále všichni zombíci umírají, to je tak super, vlastně, že já se o to tady nemusím starat, to je prostě paráda. OK, v tom případě, já tady teda postavím portál, ať teda můžeme to tady nějak jako začít teda budovat. No a lidi samozřejmě, pokud vám bude videjko líbit, určitě nezapomeňte hodit like, jak to znáte. Tak uděláme si teda tady krásně flint and steel, půjdeme teda asi do Nedru, jako jednoduše to vidím, takže pojďme se tam teda vrhnout. Hele, zapal to. Počkej, neříkej mi, že já tam nesmím mít ten crying obsidian. Počkej, jestli je chyba v tom, že tam mám crying. No dobře, tak jdeme vykopat crying obsidian. Zkusíme to schválně, jestli to bude fungovat, jestli to tak jako je ta moje teorie správná. Těžko říct, ale je dobrý, že aspoň hned pod tím máme normální obsidian, který vlastně já můžu použít na to postavení, takže jako nejsem nějak jako v žádném problému, takže díky bohu za to. Tak, obsidian teda máme, takže úplně skvělý. Crying obsidian tam teda dávat nebudu a teď to můžeme zapálit? Jo, nice, funguje to. Nicméně, já si vezmu tady tyhle ty kalhoty na sebe a možná si vezmu, když to má smite, to je taky na prd, ale sharpness 5 ta je velmi dobrá, takže tu si určitě vezmem. To si dáme na sebe přece jenom všem kvůli tomu, že potřebujeme právě nějakou věc ze zlata, že jo, kdyby náhodou, protože tady na 100% by měly být právě ty piglini, tam by tam měly být na 100%, ale uvidíme, že jo. Wow, kámo, tak to je daleko víc scary jak v reálu, jak v normálním. Ty kráso, počkej, proč jdou hned po mně? Proč jdou hned po mně? Rychle vypadni, vypadni. Dobrý, portnul jsem se zpátky. Ojoj, co se děje? Jo, bo to instantně po mě začalo střílet. A proč mě zabila sakra sentrina? Co se tady sakra děje? Já teďko nevím, jestli náhodou to není nastavený, takže všichni piglini prostě po mě instantně půjdou, nebo jako, jak to mám jako chápat, ale těžko říct. Nebo jestli mám právě u sebe tu zlatou sekeru, tak to je, jestli je rozehněvává, nevím. Ale pojďme se tomu schválně vrátit zpátky. A jdu zase instantně po mně. To si jak srandu, ne? Kámo, jak to mám přežít? Jak to mám dělat tohle? Jakože pěkný, no, jako já ani nemůžu vlastně do toho Nedru, protože když jakmile tam prostě vejdu, tak instantně po mně všichni jdou a já jako tam že neumřu. Já tam nedokážu přežít. Jak to mám sakra jako dát, to mi jako pověste.
Schválně, já to jdu zkusit, vlezeme teda do Netheru ještě jednou a já tam rychle budu hned zdrhat, abych prostě nebyl tady přímo u nich a budu doufat, že to vyjde. Jo, jdou sice za mnou, ale aspoň odtáhnem někam, jo? Takže když tak třeba chcípnu sice jinde, ale bude to v pohodě. Nicméně aspoň to tady teda můžeme nějak jako prohledat, aby jsme teda aspoň viděli, co a jak tady teda jako je, nebo no chápem se prostě, já chci prohledat ten Nether z toho důvodu, že prostě to vypadá luxusně. Ta atmosféra tady vypadá úplně totálně jinak než v normálním klasickým Netheru, což je fakt jako super. Hele, jdou furt za mnou? Mi přijde, že furt za mnou ty jdou, jak ty, jak magoři. To je šílený. Proč mi takhle nesnášej hned? Jako normálně bych řekl, že na sebe prostě nemám žádný gold, jo. Ale já na sobě měl goldové věci a z té poměšlej, takže v tom je to asi trošičku jako takový jako divnější. Wow, hele česta, ok, můžu zase vydat tohleto, hodiny, flint and steel a fire charge, to se bude hodit ještě, hele, ne, tak to není nic, myslím, že můžu použít nějak, gold, mám na sobě, a se jde po mně, můžeš mi vysvětlit, kámo, proč furt jdete po mně, a tomu mám mít jako na sobě prostě úplně totálně jako full armor zlatý, nebo, nevím, jako já bych ho rád měl na sobě, ale kdy mám sakra vzít tolik, a to zlatá, to jako fakt nevím, mám tady jako takovou krásnou jako lopatku, tak to aspoň taky je, co mám, že jo, takže jaký super je to, hele, tohle jsem našel ten červený biom, tyjo, ten je luxusní, crimson biom, to je fakt skvělý, mi se strašně líbí, je takový krvavej, že jo, okej, no, takže, jako pěkně po mně jdou, no. Já tady za chvíličku stejně chcípnu už jenom kvůli tomu, že teda krvácím díky nim. Takže moc to tady teda jako neprohledám. Ale je to mega. Čau kámo. To bylo úplně jasný, že chcípnu. No tak či tak, teďko bychom teda vstup měli mít teda snad, doufám v to, asi volnej. Takže pojďme se tam rychlosti dostat, vezmeme si všechny věci, jo, a nikdo tady není. Takže se budeme muset pomalu, ale jistě furt neustále bránit, jo, vezmeme si teda sekerku, ty divný zvuky tady slyším, nevím, co to sakra je za zvuky. Dobře, pojďme to tady teda trošičku prohledat, samozřejmě nabereme nějaký věci, protože mám samozřejmě ten diamantový krumpáč, o který bych teda jako ne, že ne, ale nerad přišel teda. Takže doufám, že to jako dopadne v pohodě, nebudeme jako mít tady snad nějaký velký problémy. To by bylo prostě super, tady ta atmosféra, to by bylo úplně jinak než v normálním Minecraftu, tyjo. To se mi strašně líbí. A díky bohu za to, že tady nejsou nějaký extra velký, jako já nevím, třeba nějaký zrudy nový, nebo dokážete si prostě představit, že by tady byly prostě nějaký nový zrudy. Nějaký šílený třeba prostě zombie mutanti nebo takhle prostě. Já jsem strašně rád, že tady nic takového není, ale to je prostě super. Ale kolik jsem teda nabral nugget? 47 nuggetek máme, tak to je docela dobrý. To si celkem ještě užívám. Aha, dobrý. Teď teda jako nic moc zatím. Nic moc se tady jako nenajdem, ale kamarád přišel. Zombified piglin zase. Skvělý. Mám zase z něho nějaký další věci. Aha, a já samozřejmě zase ještě, ano, krvácím, jako vždycky. To pen. Mně přijde, že úplně totálně normální je tady v tom Minecraftu, aby jsme furt neustále krváceli. A neříkejte, že ne. Úplně totálně furt tady krvácím, jak úplně v té lávě, úplně nic mu to nedělá, ne? Tak to je zajímavý. To bych teda třeba nečekal, že má piglini můžou takhle přežít v lávě. O, za to dík. Okay, já si vezmu teda další nuggety. Aspoň je budeme moct využít doma a uděláme si ještě nějaký teda armor. Já bych chtěl zkusit udělat ten full zlatý armor prostě. Chtěl bych udělat zlatý set a potom bych to právě chtěl zkusit jít zase právě zpátky do Netheru. A uvidíme, jak se tentokrát budou tvářit teda piglini, protože zatím teda moc mě jako hezky nepřivítali, no. Vlastně já teď ani si nemusím dávat žádný waypoint, protože vlastně tamhle to Dčko, tak to značí mojí první smrt. A tam vlastně mě stačí jako tam dojít a já jsem vlastně u portálu. Stanu aspoň je cool, že vlastně nemusím ani se jako takhle řešit, protože jsem vlastně furt neustále jako aspoň vím, kam mám jít, že jo. Což je najdu se docela dobrý. Hele, vezmu si rovnou takhle hezky kvarc, i když ten asi nejspíš jako používat jako ani vůbec nebudu, ale tak či tak si to bude hodit. Takže děkuji, beru, nádhera, proto si nějaký může zničit, aspoň mám další flint. To budu muset napít a najíst, protože potřebuji prostě full HPčka nějak to jako tady zvládnout, takže prosím, jdeme sem. Vystavíme se nahoru. Půjdeme zase asi někam dál, tam máme teda, koukám teda tvrz, tam bychom se teda mohli kouknout, jak to tam teda bude vypadat. Mě by to tam celkem jako zajímalo, jak to tam bude vypadat, nebo jestli tam něco jako speciálního najdem, i když si myslím, že spíš asi ne. Zase prostě tam bude jenom vidr a prostě bude to parádička, no vidr skeleton, jak bych neříkal. Dobrý no, takhle, počkej, kde mám tu sekeru? Kam mi se ta sekerka už zničila, jo? Tak to fakt rád vidím, no. To je velmi, velmi úžasné. To jsem za to strašně moc rád. OK, a terrible fortress. Dobrý, máme teď teda krásně Blaze, takže čau Blaze. To si až srandu, že mě Blaze dostal na jeden hit. A tak logicky, já jsem krvácel, takže jako to by dávalo logiku, že prostě instantně umřu. Ale jestli by mě zajímalo, jestli schválně ten Blaze má právě třeba vylepšený. Co to je tady to? Vypadni, kámo, dělej, vypadni odsud, viděli jste tu srudu. Kam to zmizelo?
Ne, neříkej mi, že se to portlo ke mně domů. Ono je to tamhle ještě. Takže oni tady jsou zrůdy nový. No to si děláš ze mě srandu, ne? Takže v nédru jsou úplně totálně nový zrůdy. To jsem teda fakt jako velmi rád. To já krvácím i z toho, že mě zapálí Blaze, jo, tak to je fakt jako úžasný, no. To už se asi nemám čemu divit, no. A jako zatím jako v pohodě, jo. Zatím cajku. Já se teďko chci jen dostat teďko dolů, takže děkuji, už můžu konečně dolů. Tady máme krásný ty. Mám tady nedrvarty, takže já si určitě vezmu. Děkuji, nedrvarty, děkuji za ně a ještě vezmu tyhle. Tak, nějaký soul sand, prosím tě, nemám. Já mám jenom sand soil, ježiš, máte, to je prostě jaký divný název, proto ten druhý blok. No a pojďme si teda mrknout teďko dál, jestli tady teda ještě něco najdeme. Vypadá to, že tady v tím směrem asi toho už moc jako nenajdem. Moc tady jako bonusových věcí jako asi není, no. Což je celkem na jednu stranu docela škoda. Ok, tam je další česta. Ok, zlatý armor, ok, golden chestplate, ten se celkem asi hodit bude v budoucnu. Ok, tady tu nikam, co máme tady? Ojoj, tam nejdu. Ale je tam česta, takže když tak se tam ještě vrátíme. Takže já si jdu pro tady tu čestu. Na to jsem já celkem zvědavej, jestli tady najdu něco special. Ok, sedlo, tak to beru. Když tak si můžeme konečně, tak si asi moc toho jako neochočíme, no. Jsem si chtěl jako když tak ochočit. Ne, on se fakt sem spavnul. Kámo, on je fakt tady. Co to je? Demolisher? On má 200 HPček. To ani ty turety mu nic neudělají. Ježíš Maria, to si jak srandu, ne? Kámo, jak mu obírají pomalu? Co to je sakra? Jak jdou prostě všichni po něm, ale prostě nic mu to nedělá. To si fakt děláš legraci, on mi dá na dva hity, ale to není dobrý. Ne, ne neříkej mi, že to tady zničí. Třeba nějakou zbraň potřebu. Toto, branch? Můžu spát, nemůžu. On tam je furt venku. Počkej. On je pryč, on je z druhé strany. No pojď sem. Aspoň mu jako trošičku uberu, ne? Teda aspoň doufám, mně přijde, že mu neubírám vůbec nic teda. Ještě apa šílený týpek, tyjo. Mně přijde, že mu neubírám vůbec nic, tak to je fakt skvělý. Tady třeba ale kuchyňským nožíkem mu možná trošku uberu. Zavři, kámo, třeba vůbec. Vůbec mu se ubírám. To prostě musím nechat na těch turetách, jinak se odsud nehnu. Že by už konečně ho zabijou, schválně. Co, jestli z něho něco vypadne, prosím, z něho něco vypadne pořádnýho. Hojojoj, z něho vypadl titanový ingot a ironový ingot, pěkně. No tak beru, jako why not, prostě, jo, to se hodí. Dobrý, 4 minuty jsem tady čekal, než on prostě chcípnul, takže to bylo velmi, velmi jako úžasné, co si budem, no. Dobře, tak pojďme se teda vrhnout zase zpátky do nedru, kde bych já teda konečně teda, jo, yeah, další tady je. Další demolisher, to si ze mě děláš fakt srandu, ne? Já se musím dostat teďko přes něj, jo. Dobře, pojďme tudy, hezky, tak. Tudy, ne. Kámo, já jsem si zlomil nohu. Se na to lidi vykašlu a prostě tam v tom nedru nepřežiju ani vteřinu. To je šílený. Dobře, tak v tom případě, teďko si tam teda dostaneme teda úplně zase totálně znova a pojďme teda se kolem toho demolishera tady teda nějak proplížit, anebo teda pojď demolisher, pojď za mnou. Mně přijde, že demolisher je tady dělaný něco ve stylu jako Iron Golem, jo. Akorát s tím rozdílem, že on teda chrání ty zombíky, jo, a ne, že by chránil jako villagery, no. Takže v tom je trošičku jako velký rozdíl, no. Pojďme se teda vrhnout teda zpátky, já teda si dojdu teda pro tu čestu, kterou jsem teda chtěl teda tam získat. Počkej, tady to nemůžu. To není ono, to není ten správný směr, já potřebuji tady tudy na druhou stranu, já jsem myslel, že mám jít tam, ale musíme jít tudy. Potřebujeme si sebrat zpátky věci, jo, takže doufám, že se mi to podaří, jestli ne, tak jsme úplně totálně v hajzlu. Tamhle, to bude ta moje smrt, tady vím, že byly, že jo, ty blazové, ale už tady nejsou, takže to je na jednu stranu docela dobrý, že už konečně se aspoň despavnuli, takže pojďme zase dál, jestli tady ještě něco teda najdem nebo jak. Vím, že tady ještě nahoře teda byla nějaká česta, takže tu bych ještě sebral, hele, blaze, super, zase krvácím jenom z toho, že on mě chtěl zapálit. Ne, tam je villager. Ani Witcher. Já jsem chtěl říct, že je tam Witcher. Pak jsem řekl, že tam je villager. A vlastně ve skutečnosti je tam. Já jsem úplně nějaký mimo dneska už. Diamantový ten armor. A hlavně máme i sedlo na koně znova, takže to se celkem hodí. Nicméně, tak či tak, pojďme se teda vrátit zpátky. Jenže nevím vůbec kudy. To je už další tam. Ne, on jde za mnou. Dobrý, nedostal jsem vidra. Je to super. Vidr skeleton, jo. Co budu teďka tím přemýšlet, jako že si to přesně jmenuje, tyjo, to už je jasný, jo. Dneska už mi to vůbec jako nemyslí zase. Jo, já musím jít, myslím, že tady tudy, pokud vlastně se chci zachránit. Musíme jít sem, jo ne, musíme sem. Tady tudy půjdu někam nahoru, že jo. Jo, nahoru, tady tudy musím. Tady bude teda ten demolisher a já se musím teda dostat konečně nějak nahoru a už konečně půjdeme zpátky s nějakýma těma novýma věcmama. A demolisher tady není. On se despavnul. Tak to je zase na jednu stranu dobrý. Děkuju. Pojďme teda nahoru. Hezky pomalu a jdeme hezky domů. Nikdo mě tady nenačape. Já jsem v cajku. A mějte se. Dobrý. Ne, ne, ne,
ne, nech mě bejt. Jak si srandu, že jsem chcípnul přesně v portálu? Hej kámo, ale to už není normální, že prostě chcípám takhle prostě jen na jeden hit, no to je šílený. Dobrý, ale mám věci, to je hlavní pro mě. Hele, dnešní díl by teda celkem zase taky náročný, mám teda aspoň sedlo a pěkný, no. Hele lidi, příště, konečně jdeme dělat ty villagery, chci tady mít úplně totálně všude villagery, armádu, která mě tady bude ochraňovat, tudy ty evidentně nestačej, no ale když se spavne demolition, tak to taky stačit nebude, chápem se, jo, a uvidíme se někdy příště, takže zatím se mějte, a zatím čus.